OK, jsem tu. Opět čau lidi. Jo, nějaký lagy. Já renderuju. Čekejte. OK. Dobrý, trochu, no, vidíte, začali jsme tam, kde jsme skončili. Nelaguj. Ale jo, se nedostaneme. OK, takže něco musíme natěžit. Nelaguj. Čekajte, já trochu něco vypnu. Pak si to opět zapnu. Tak. No, už to jde trochu líp FPS, no. Jo. Tak teď asi už začneme si vypalovat ten iron, co teď tu máme. A už asi si uděláme malý obydlí. Ať se máme v čem přespat a živit. Ale já nemám tu vlnu, jak to? Teď jsem zabíjel ty ovce, ne? Teď mi. Tady je. Co dělá tu jako? No, to je fail. To je fakt fail, to se může stát jen. Viděli jste to? Opět luxus. Hele. To vypadá nadějně tady to. Tak to ještě prozkoumáme tady to. Koulu není nikdy dost. Tak těž. Těž, to je doba, ale to bude vypadat dobře. Dáme 16, jestli počítám dobře, tak to jde přesně tak, OK. To je doba, co 42 FPS. OK. Tady uděláme jakože tu je východ. Nelotná. Jsem chtěl říct laguj. Jaj, to je než se přes to nelaguj. Jo, jasně, tady to nikam nevede, jasně. Jo, hele. Ale aspoň tím, co máme. Těž. No, teď renderuju první video, tohle bude. Nerenderuju. Jenom teď se mi to už stahuje do počítače ta úprava, že jsem upravovat. Tyjo, to je na dlouho, jak nemáte Fortune. A Unbreaking Efficiency. A venku už je noc. To vypadá zle. A my vlastně hrajeme na Peaceful. Ale to je jedno. No. I když to by možná stačilo. No, to nebude stačit ani pro ty. Tady máme kousek domů. Ty. A můžeme ji těžit. OK. Těžíme tady. Teď jsem si opět nestihl všimnout, jak dlouho budeme natáčet. Chudé. Ten na dlouho fakt těžím a nevím, co při tom říkat. O, lag. A velký.
Ještě. Okay. Jeden, stop. To bude končit, ať to bude jet dál. Jedem. Ty. A ty. Ty. FPS, 30 FPS, 7, zase 7 cobblestone. Snad se to bude natáčet tak v HDčku, nebo to asi to budu muset dávat nějak do HD. Tak, no. Fakt nevím, co už u toho mám mluvit. A rupl nám krumpáč. Já bych na to zapomněl. Tady to budou. Vlastně. OK. Dadalíra. 4 levely z toho koulu vlastně. Ale to by mělo, stačí. A ty to nesmíš. To bych mi ničeho okrasy. Šup. Crafting table. 1, 2, 3, 4, 5. Okidoki. A jak tam? Show. A klem by to bylo takhle. Takhle by to bylo. Tyjo. A zbudou mi 2 cobblestony. Není pěkný. Ale tak co? A to uděláme pak. Počkejte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Počkejte, 3. Tak. Tebe odkopnu. Tak a bylo by to. Tady to těžíme, vidíte. No, těžní. Jo. Takže jedna. Jasně, tady je písek a voda. Nebaví mě to takhle těžit. A už jenom tím pádem, že mě to nebaví, že nevím, co mám při tomu vůbec mluvit. Zkouším se co nejlépe. Hop a hop. Jo. Děláme 3 bloky. Okay. I když jsem si to mohl nechat vypejkat, ale tak to je jedno. Nelaguj. To je hrozná věc, to lagování. Fakt nepřeju nikomu. Když to bude na 2, tak to uděláme takhle. A fail. To je jedno. Jo, dobrý. To je ten fail. Pak si třeba... Pak budu dělat třeba i tutoriál, mám v plány po delším době. No, nevím na co. Videa se pokouším dělat co nejlepší v mých silách je. Nenarodil jsem se pro videa asi. No, možná jo, možná ne. Jedem.
20 cobblestoneů. Nevím, to asi bude stačit. Morčátko, ticho. Jestli to morče slyšíte, tak se omlouvám. Nepískej. Fail. Počkej. Lak. Potřebuji jít. Čem? Semka? Ty pojď. Sem pojď. Jasně. No nic, já si to natěžím za kamerou. OK, jsem tu. Rupl mi přitom asi 2 krumpáče nebo 3. Počítal jsem. Práce moc mi to nedalo. Tak odkopem. Jo, jasně. Rukou to není hezky kopat. Vlastně chápu. Už tam hodíme. Teď 2. Šup. Jo, jasně, to není hezký. Ale dělám tu chybu, jak jsem dělal před chvílí. Tak se sbírám dole. To je nepříjemný to mít ten kostým. A ty. Nelaguj. Jo, 2 FPS. 3, nabít. 2. A jako proč to jde jako najednou na tak málo? Tak čekejte, já to dám na ty, ne? Jo, tak počkejte. To se mi nelíbí. Far. Jo. Co to je? Ne. Jo, jasně, tak to je nepříjemný, takže já to zase opět pauznu a budu. No čau lidi, jsem tu, už to nemá takový lagy, já jsem to teda upravoval v tom, tak jsem to nechal dodělat, pro vás to byla vteřinka, pro mě to byla hodina. OK, mám to, tak teď nesmíme spadnout. Jo, špatně teď. Ne. Takhle. Ne. Takhle. Asi to dostavíme, uděláme si tuhle, půjdeme natěžit trochu dřeva a už by to asi pro dnešek ukončil. Teď to děláme tady to. Tak mě slyšíte, jsem měl trochu obrácený mikrofon, sorry. Jo, nevím, co u toho stavění moc říkat. Jo, to jsem chtěla, asi videa budou 3krát týdně, pondělí, pátek a neděle. Asi tak bych to udělal. A ještě, jo, vyjde mi kobl, protože mám ještě něco v inventáři, to jak jsem dělal za kamerou, OK. No, ještě stack a 4 stack. Takže to mi vyjde super. OK, to by bylo. Teď nemáme žádný. OK, tak ten tam je ten strom. Tebe natěžíme. Jde rychleji než rukou. Listí už mizí, jak tak koukám. Když tady máme tu lopatu, tak takhle. No. Pejna. Ježíš, budeš tam.
Sorry, už jsem stál. Ty a ty. A já chci jenom. Ne. Chci to tak, ne? 4 jsou to? Ne, chci jenom 2. Jsem jaký jelen. Marčátko, přestaň! To si ten počítač asi budu muset přesunout do pokoje. Tak. A tak. A tak. A tak. Ty. No a já bych to pro dnešek ukončil. Snad se vám moje videa bude líbit toto video. Jsem se přeřekl, ale ještě tady udělám trošku, ať to vypadá k světu. Ty. Takhle tady. No, fail. A to budu mít, o co? Co lidi? O, dobře. No, takže já už bych to byl. Tak dávajte lajky, odběry, děkuji vám za tady to sklídnutí. Tak čau.